Super. Tak, slyšíme se všichni? Ano, já slyším. Tak, Terezu Koskou slyšíme, paráda, Charlotte, tebe slyšíme? Charlotte, neslyšíme, Zdeňku slyšíme se? Já slyším, nevím, jestli vy mě. Super. Tak Zdeněk je náš nevidomý kavárník, Zdeňka slyšíme a Charlotte teďka slyšíme taky. Charlotte? Charlotte? Ano, slyšíme se. Charlotte, slyšíme taky. Super. Tak super, tak jo. Tak vás tady všichni vítáme. Jestli nás prosím slyšíte, tak nám napište, my už víme, že jsme vidět. A napište nám do chatu vpravo, je takové okýnko, kde můžete napsat, jestli nás slyšíte, ale už byste nás všichni měli slyšet, už nám někdo i napsal. Takže vítáme vás v první kavárně potně online a nechávám to na kavárnicích Charlotte a Zdeňkovi, kteří mají vyplou kameru a náš host Tereza Kostková bude mít kameru za trest zaplou. Tak jo, tak vás vítám. Tak jo, Charlotte, je to tvoje. Já moc děkuji Petrovi, že to tak hezky uvedl. Vlastně mi tak trošičku fušuje do řemesla, ale to mi vůbec nevadí. My mu to odpustíme. Tak zdravím všechny hosty, kteří se k nám právě v tuto chvíli připojili. Doufám, že jste si udělali nějaký dobrý čaj nebo kávu a zařídili si to tak, abyste s námi mohli strávit co nejlepší a nejpohodlnější hodinku. A my s kolegou Zdeňkem, který promluví za chviličku, se budeme snažit, aby vám v naší přítomnosti a v přítomnosti našeho speciálního hosta bylo co nejpříjemněji. Tak si to pořádně užijte. Já vás taky zdravím. Já jsem přemýšlel, čím začít a napadlo mě říct vám, že v kavárně pod mě, v té skutečné, pracuji už zhruba 7 let, takže jsme se možná i s některými z vás potkali. Ale v kavárně pod mě online pracuji přesně, když chvilku počkáme, 4 minuty. Takže možná slyšíte z mého hlasu lehkou trému, takže kdyby se nám něco nepovedlo, buďte prosím zhovývaví, je to naše velká historická premiéra. No a vy, co k nám chodíte do kavárny pod mě častěji, nebo jste u nás byli, tak si možná pamatujete, že ty stolky naše jsou většinou pro 4 hosty a to se nám podařilo zachovat i teď. Takže ten virtuální stolek, u kterého teďka sedíme, u něj sedí ještě 2 další lidé. Tím jedním je Petr Rubáček z Remembershipu, který dohlíží na všechno, aby to všechno fungovalo. Tak jenom se zeptám, dohlížíš, Petře? Dohlížím. Dohlíží. Petr dohlíží, všechno funguje. Ale nebyl si jistý. Možná zrovna řešil nějaký dohlížitelský problém. No a tím čtvrtým u našeho stolečku, jak už jistě tušíte, je žena, skvělá herečka, výborná moderátorka, charismatický hlas, paní Tereza Kostková. Dobrý den, díky, že jste tu s náma. Dobrý den, já vám všechny moc zdravím. Takhle mě dobře slyšíte, já, abych nekřičela, jak nemám žádnou vzdálenost, tak nechci naší kavárně křičet u stolu. Tak je to takhle v pořádku, jo? Jo. Slyšíme vás úplně výborně. Prozraďte nám, jak se vám sedí a stihla jste si nachystat něco příjemného k pití k tomu dnešnímu posezení? Ano, tak já zdravím všechny, co se připojili a vás v kavárně. Stihla jsem si udělat dobrou kávu a stihla jsem vyřešit několik technických nečekaností a opravdu jsem tady úplně na čas a jsem šťastná. A jestli taky můžu k tomu úvodu něco říct, protože vás bedlivě poslouchám a stejně jako vy mám takový jako příjemný stav jistého druhu trémy, nikoli trémy z vystoupení nebo trémy z povídání, nic takového nemám samozřejmě, cítím se dobře jako v kavárně, ale je to neuvěřitelně fascinující zážitek a já si ho teď online uvědomuju, protože když jsem byla v kavárně pod mě, skutečné kavárně jako host se svým synem, tak to byl nějaký zážitek a byla to jiná kavárna, než jakou jsme do té doby zažili. A dneska je to zase úplně jiná kavárna, než jakou jsem kdy zažila, protože přestože vlastně tady kolem sebe vidím svůj domov, vidím paradoxně samu sebe, jak na vás mluvím, což je úplně absurdní, to jsem ještě nestala. Mluvila mu svůj ksicht, promiňte. Ale současně moje duše je úplně někde jinde, je s vámi.
někde, nějaké virtuální kavárně, ve které skutečně nikdo nevidíme, neptám se jenom naše duše, jo? A ty jsou u jednoho stolu. A to je teda opravdu fascinující zážitek, takže opět vlastně je to podobné jako pod mě v té kavárně, že můžu použít jenom jiné smysly, ty vnitřní smysly, ne ty vnější, a to mi přijde úplně úžasně. Takže to je na úvod a moc se na tu hodinu těším. Tak my se také těšíme na hodinu s vámi. Já bych ještě k tomu úvodu doplnila, proč vlastně tady jsme, proč ta kavárna pod mě online vůbec vznikla, proč existuje a existovat bude v tuto dobu. Otázka je prostá. V tuto dobu bychom za normálních okolností, odpověď je prostá, v tuto dobu bychom si užívali normálních světluštích benefic, chodívali bychom na běhy třeba, běhali bychom s vámi po parcích, vy byste nás mohli navštívit v normální kavárně pod mě a toto vůbec není možné, proto jsme my všichni ze světlušky chtěli zůstat s vámi, s našimi příznivci v kontaktu a asi proto právě vznikla kavárna pod mě, tak jenom na úvod, abyste všichni věděli. Tak a ještě jenom taková technická věc. Jak jste si možná všimli, tak součástí této aplikace je chat, na který můžete pokládat Tereze nebo nám různé otázky. Terezo, vy máte nespornou výhodu v tom, že když budete pozorovat, tak si můžete otázku, kterou budete odpovídat, i vybrat, pokud vás nějaká zaujme, což si myslím, že je specifické na tomto rozhovoru, protože to se vám i tak nepoštěstí. Ano, to je pravda. Takže to a zbytek otázek právě nám do toho občas bude vstupovat Petr, který nám s jejich čtením a pokládáním pomáhá. To je dobře. A já myslím, že třeba i stihneme odpovědět na všechno, že vlastně je hezký jako to úplně zase nefiltrovat a prostě určitě. Jak to přijde, tak odpovídat. Takže jako chápu tuto svobodu, ale třeba ji nebudu muset využít a vemem to všechno. No, to určitě, Terezo, jenom cílem je a s kterým nám pomáháte, aby to byly stovky lidí a pak to bude těžké vybírat. Ale no, já určitě. Už mám první otázku. Mám teda na ní rovnou odpovědět? No, zkuste já, to. Já myslím, že klidně můžete. Já to ne, že bych vás jako nechci skákat do řeči, jenom mám pocit, aby jako neutekla ta otázka. Jo? No jasně. Ona asi neuteče. Tak já zdravím paní slečnu Karin. Aspoň si to vyzkoušíme, jo? A píše hezký večer, Terezo, jak zvládáte homeschooling s Toníčkem. No, právě homeschooling byl zádrhelem pro dnešní vysílání nečekaným, protože je to pořád věc, na kterou nejsem automaticky tak zvyklá. A dneska výjimečně vlastně šel můj synek po celé té karanténě, šel jako k babičce a k dědečkovi. A já jsem mu tam ráno dovezla počítač, protože tam měli už to online výuku. A tu neměli doteďka, tu mají krátce, tu mají asi 14 dní, mají nebo nevím, nějakou dobu, mají občas některý předmět online, jak jsme se učili jenom doma. Takže to bylo fajn, já jsem mu to tam vezla, protože my máme v naší rodině vlastně jako sice nějaké stroje, ale buď nejsou nabité, nebo nejsou funkční, nebo jako něco a funguje tenhle počítač. Ale mě až teď večer došlo, že to je ten počítač, ze kterého se mám připojit. A prostě vůbec nedošlo. Takže jsem volala svého synka, co jako budeme dělat, jestli mi ho přiveze, jestli tam mám jet. On se mě snažil navigovat. No takže vlastně kvůli homeschool jsme vlastně teda tady měli trošku nervy a pak jsme zjistili, že naštěstí se dá vysílat i tady na ten mobil, na který vysílám, takže můj synek klidně může mít výuku. Ale to je taková jenom jako legrace. Jinak vlastně úplně stručně, ze začátku nám to šlo docela dobře, protože jako my spolu si rádi věci děláme a vlastně byl rád, že jsem jako s ním a u toho a tak, ale je pravda, že po těch skoro dvou měsících je pro ty děti moc těžké najít motivaci doma. Doma, kde na vás koukají hračky, váš pejsek, rodiče a můžete jít ven, tady na zahrádku nebo něco. A najednou jako máte pravidelně sám se učit bez té motivace druhých lidí, bez té energie druhých lidí, bez nějakého výkladu, možnosti otázky, odpovědi. Prostě jak je ta vazba strašně důležitá, se ukazuje víc a víc. Takže teď nám trošku hůř jde vlastně motivace si k tomu sednout a něco si sám přepisovat vlastně a dělat. Takže zaplať pán Bůh za to online občas a myslím, že hodně docenuju nejenom samozřejmě profesory kantory, to vždycky. To netřeba říkat, na to nepotřebuju karanténu, abych si mohla vážit někoho, kdo učí naše děti. Ale opravdu docenuju i ten kolektiv vlastně v rámci té motivace,
toho, jako, že jinak se pracuje ve škole a jinak doma. Takže v tomto směru to teď je náročnější, jinak jako nás dva to spolu baví, o tom problém není. No. Tak tak. Terezo, a úplně z jiného soudku, vy jste před časem navštívila naší normální, reálnou kavárnu pod mě. Je něco, co jste si třeba z té kavárny odnesla, na co si vzpomenete i při běžném žití na světle? Právě myslím, že jsem to v tom úplném úvodu lehonko se snažila vlastně naznačit, že rozhodně jsem pocítila, jak moc se musí zapojit úplně jiné smysly, pochopitelně, než je zrakový. A jak na to nejsme běžně zvyklí, prostě ho používáme a docela bych řekla velmi hojně používáme zrak. Mm-hmm. A samozřejmě někdy vlastně trošku povrchně, jakože kouknu, vidím ledabile, ale když to nejde udělat, tak najednou musím cítit samozřejmě čich, dotek, najednou strašně moc ten dotek byl důležitý, ale moc bylo vlastně důležitý, co cítíte jako srdcem toho člověka, jak je blízko, daleko, jak na vás mluví, intonaci hlasu. To jsou všechno věci, se kterými samozřejmě se třeba v naší profesi pracuje v divadle, ale pořád tam ten zrak máme k dispozici a on si bere hodně procent. Ale vlastně se ukázalo, jak moc je důležitý posilovat vlastně ty jiné smysly a rozhodně se od té doby o to pokouším. Víc a víc důvěřuju i jiným zrakům, než je ten oční zrak. Je takhle se rozumí. Určitě. Já si dovolím jednu záludnou otázku, moc jsem se těšil, až vám ji budu pokládat. Ano, pojď to záludné na mě. Já vás tím, že vlastně od narození nevidím, tak vás vnímám jenom prostřednictvím vašeho krásného hlasu a zní mi z toho hodně temperamentu, hodně energie. A dokonce jsem někde slyšel v nějakém rozhovoru s vámi, že jste se přiznala, že docela hodně ráda a živě gestikulujete. Ano. Jestli se nepletu, neměla jste, jak jste si s touhletou vlastností jako rozuměla v té kavárně pod mě? Tak já myslím, že se docela přirozeně přizpůsobuju prostředí. Takže takhle, co si vzpomínám, nikomu jsem nevyrazila hrneček z ruky. Vlastně, ano, spíš vlastně jsem naštěstí zachytila, že je někde nějaký předmět. To je docela dobrý, jak hodně máváte rukama, tak zjistíte, kde to je. Ale to je hezký, že mě takhle vnímáte, mě to samozřejmě přirozeně nedošlo, protože teď máme taky napojené hlasy a naše srdce, naši mysl, tak mi vlastně nedošlo, že já jsem na vás taky takhle rukama dělala, pojďte na mě otázky. A mně nedošlo, že to nemůžete vidět, že ano, máte, vy jste mě vlastně popsal dokonale, aniž jste viděl, že to dělám, to je luxusní. To mě strašně zajímá vlastně, co všecko lze vycítit z lidského hlasu. I proto mám tak strašně ráda rozhlas, kde pracuju, protože i když jsou tam kamery, pořád tam ta dominance lidského hlasu vlastně je. No. Já si myslím, že to i docela logicky vysvětluje právě to spojení světluška, rozhlas, že to tak jako docela jde k sobě, to nevidění a to poslouchání rozhlasu. No, proto vlastně ten projekt takhle je, že to máme teďka takhle trošičku všichni společní. Vy jste mě vlastně taky nikdy neviděla, vnímáte taky jenom můj hlas a já teďka taky gestikuluju na vás a vám to je houby platný, takže můžeme na sebe svorně gestikulovat. Ano, ano, je to úžasný, jo, je to fakt strašně zajímavý. Tak Terezo, já a zároveň, omlouvám se, jenom mě ještě napadlo taková jako malá edukativní, nebo já to, jestli se můžu vrátit k těm gestům, mě to vždycky zajímá, je to vlastně tak, že já třeba sám až zas tak moc negestikuluju právě z toho důvodu, že ne vždycky mám třeba úplně kontrolu kolem toho o tom prostoru kolem sebe, tak právě přesně mám strach, abych jako ji někomu nenatáhnul. Navíc ty gesta vlastně nemám úplně odkoukaný, nemám je jako, nejsou úplně přirozenou součástí mý komunikace. Tak mě to zajímalo, jestli člověk, když se odstne v té tmě a je herec, tak jestli vlastně i tenhle ten výrazový prostředek nějak omezí. Ano, vlastně jsem se nad tím nezamýšlela, Zdenku, předtím, ale jak o tom mluvíte, velmi si vybavuju tu návštěvu, já si ji pamatuju jako velmi, velmi intenzivně, i můj syn, a vnímáte to i za to dítě, vlastně sám se něco dozvídáte a současně se díváte, co se tak asi dozvídá to vaše stvořeníčko malý, nebo v té době menší. A určitě si vybavuju, že jsem určitě gestikulovala méně, že jsem byla úspornější, že vlastně jsem opravdu byla do jisté míry opatrná v tom gestu, ale v tom nejlepším slova smyslu. Vlastně je pravda, že jakoby tam přestane člověk dělat jakoby zbytečnosti. Vlastně opravdu nastraží uši, nastraží ten dotek,
jako zpozorní celý. A myslím si, že to je něco, co si jako můžeme do života brát, to zpozorní. Myslím, že to je hrozně důležité, že to je i něco, co ta karanténa taky umožnila. Ale jenom člověk, on, když jsou změny rychlý, když se něco stane jinak, než jsme zvyklí, tak opravdu zpozorníme. A myslím, že to je vždycky ku prospěchu. Nádhera. Děkuji moc. Já děkuji, inspirujete. Zdeňku, Charlotte, jenom máme tu otázku, tak až ji budete chtít, tak vám ji můžu přečíst. A... Tak Tereza by si ji mohla přečíst, když už když tak už počkejte, já nad tím tady vidím. No já akorát, Lukáš píše, že krásné povídání, tak to jasne. Máme radost. A jinak tu nevidím jinou otázku. Já vám to přečtu. Já vám to přečtu. Já jsem to by se Ne, ne, v pohodě. To nám nedělejte. Kačka Ješková se ptá, zdraví vás a přeje vám krásný večer a ráda by se vás zeptala, zda vás baví nejvíce moderování nebo herectví, ať už divadelní nebo filmové. A moc děkuji. Ano, tak já taky moc zdravím, taky děkuju. Vlastně rozumím, je to docela častý dotaz v tom nejlepším slova smyslu. Já si vždycky snažím představovat vlastně, jak to asi působí zvenku, proč ten dotaz vlastně je vznesen a chápu to, protože to jsou do jisté míry dost různorodé věci, přestože mají hodně společné. Já to vlastně přirovnávám jako tomu, to moderování a herectví, to herectví už je jakoby dost podobný, jako kdybych v orchestru hrála na víc hudebních nástrojů. Kdybych třeba hrála na klavír, na bubny i na smyčce. A všecko je to hudba, všechno je to prostě, ke všemu jsou nějaké jakoby noty, něco sdělujete, máte posluchače, ale přece jenom používáte úplně jiné prostředky, někde dominantnější rytmus, někde melodie, někde váš dech a tak dále, když zůstanu u toho přirovnání. A já v tomhle směru jsem především šťastná, že jsem v orchestru, především šťastná, že hraju na hudební nástroj. Ale, takže už to potom moc nerozlišuju, co je zrovna zapotřebí. Ale je pravda, že bazálně se vnímám a chtěla jsem vždycky být a pokládám se za divadelní herečku. To je jako moje báze, naše rodina, taková jako zatíženost, to je prostě generační věc. A divadlo pokládám za absolutní základ vlastně všeho, z čeho se dá vycházet dál. A samozřejmě, když vás potká hezký film, hezký seriál, tak je to prima, potkáte nové lidi, je tam trošku jiná technika, jiný výrazový prostředek, ta podstata je v zásadě stejná nějakého sdělení, ale jako to divadlo je pro mě to klíčové, opravdu jsem velmi šťastná na jevišti, tudíž jako umím si představit, že odmítnu nějaký projekt televizní, který třeba mi nezapadá časově nebo mě tolik nenatchne, tak mi nedělá problém ho odmítnout. U divadla mě chybí, kdyby mi nepřišla nabídka na dobrý divadlo, chybělo by mi jako potrava skoro. Ale baví mě to stejně, když to dělám, to je jasný. No a moderování je samozřejmě krapet teda jiný hudební nástroj z těch všech nástrojů. A tak si mě nějak sám našel v životě. To si mě pořád samo nachází. Mě vždycky někdo volá, asi jak jsem ukecená, tak vždycky někdo zavolá, jestli nechci někde mluvit, ale ono to není jenom o mluvení vůbec. A je to krásná profese, kterou jsem měla možnost vlastně vyvíjet a rozvíjet na úžasných projektech. A musím říct, že mě vlastně velmi baví jako ta struktura té profese, která není úplně vidět. Je to trošku autorské, můžete si vlastně skutečně nebo uvnitř sebe psát tu strukturu. Už jste tam hodně vy, není tam žádná jiná postava, jste to hodně vy. Můžete povídat, poslouchat lidi a to mě baví jako člověka. Takže tam mě to zase naplňuje jako ženu, jako člověka, že jsem v kontaktu s lidmi, což jsem ráda a vlastně musím autenticky a přítomně vnímat. Takže zhruba takhle, nevím, jestli jsem úplně odpověděla, ono se tomu nedá dát pořadí, ale všechno má pro mě jiný přínos a jinou barvu. A ten rozhlas mě těší opravdu moc v rámci této disciplíny. Klidně nás koučujte, Terezo, kdyby vám přišlo, že z moderátorského hlediska děláme něco špatně, ne. šup ne. Na nás, hned řekněte, takhle teda ne. Já si myslím, že to ani Zdeňku vlastně takhle neexistuje, že tam je to tak hodně o tom člověku, že vlastně jako dalo by se asi vytknout v rámci nějakého pořadu třeba televizního, že ten člověk třeba nekouká do kamery, nebo já nevím, kam má tam se chodit. To by byl dáš případ. Ale a to právě vůbec, a to právě tady nám to odpadá. Ale vlastně jinak si myslím, že to je tak věc osobitá, že čím víc je to ten člověk, poslouchá, vnímá a hovoří, tak vlastně nemoderuje špatně. Pak už je tam otázka vkusu, jako toho posluchače, ten má rád holky, ten vdolky.
A takže jako tam si myslím, že už potom není takový problém. To už je potom věc jenom pořadu, jaký děláte. Někdy živej přenos je trošku jiný vlastně než tačená věc. Ale v zásadě si myslím, že když ta bytost to dělá ráda, je připravená, zajímá se o to, co dělá, tak v zásadě by to nemělo být blbě. A vy se zajímáte, takže to určitě není blbě. Terezo, a když už jste tak mluvila o tom divadle, máte nějakou svoji osudovou roli, kterou prostě jednoduše řečeno milujete, kterou můžete hrát prostě od rána do večera, třeba dvě představení? Já si to nedovedu úplně představit, ale jestli je něco takového, co vyloženě zbožňujete. Jo, stává se to. Stává se takový jako pocit. Já teda obecně mám štěstí, že mě potkávají celoživotně moc krásné role, nebo jsem prostě třeba zase měla nos na to, že jsem do špatného projektu nešla. Takže v zásadě, a to divadlo je takový štědřejší v tomhle směru než televize, na tu pestrost těch rolí. Takže opravdu stáváte různé osobnosti, historické, dějově se nacházíte jinde. Vlastně je to obrovská plejáda, ale vlastně určitě není jedna jediná. Já jsem vlastně v každém životním období, v různých angažmá, protože jak se měním já, tak se mění i ty role, co přicházejí, nejenom s věkem, ale i aranžie a všecko. Takže vlastně jich bylo spousta, který jsem jako hrála strašně šťastná v různých obdobích. Takže vlastně a mám takovou, kde přijdu domů a říkám, ještě bych si to dneska klidně jednou dala. To mám. Takže určitě to byla v historii třeba, moc mě těšilo období, kdy jsem hrála Gazdinu Robu. To bylo jako krásné představení a bylo to opravdu pro mě velmi jako dobrá věc, krásná, velmi těžká a smutná, ale bylo to opravdu moc hezký. Hráda jsem hrála Johanku z Arku, svatou Janu, tu jsem vlastně potkala dvakrát, mě potkala v životě a to byl jako taky těžší projekt vlastně pro mě. Taky jsem se tam měla hodně co učit, mě to bavilo, když vlastně každý to představení se mám co učit a nevím, jak dopadne vlastně, nevím, jestli to dám, tak to je jako dobrý vlastně. No a teď je to v divadle v Rytířské, určitě teď aktuálně je to Čas pod psa, tu miluju tu hru, mám tam úplně skvělý kolegyně, Mášu Málkovou, Evičku Josefíkovou, jsou tam prostě tři holky a uvízneme takhle v kavárně, jo, to je dobrý, my uvízneme v kavárně francouzský ráno a odejdeme vodní až druhý den ráno a stane se tam fakt toho hodně za těch 24 hodin a neznáme se na začátku a je to opravdu moc hezký, máme tam jednoho číšníka, máme tam, je to buď Pavel Nečas nebo Karel Zima se střídají a to je to krásně napsaná hra, je nesmírně veselá, zábavná, a současně opravdu i smutná a hluboká, má prostě úplně všechny barvy. Tak to je hra, kterou bych jako mohla hrát furt, to mě strašně baví. A teď nově Tik-Tik, to je, já už skončím, nebojte tu neodpověď. A to je hra, kterou jsme díky, nebo kvůli koronakrizi teda nemohli odpremiérovat. Tak trošku nevím, jestli to ještě umím, jenom jsme šli do generálek. A to je hra, kde zase jiných je nás 6 herců a hrajeme každý jinou psychickou poruchu máme. Každý máme jinou obsedantně kompulzivní poruchu a čekáme na psychiatra, jestli přijde nebo ne. A víc vám neprozradím. A je to fakt strašně jako taky dobrá věc a taky myslím, že ji budu hrát ráda. Tak to je realita všedních dní taková. No, ano. Navíc já teda můžu prozradit, já jsem zrovna zkoušela v době, kdy se blížila koronakrize a my to zkoušíme 2 měsíce vždycky tu hru a to bylo přesně v tom období a nouzový stav přišel v den generálky, jo? 2 dny před generálkou. A já zrovna hraju psychickou poruchu, která se jmenuje nozofobie, aha, což je přehnaný strach z nemocí a z bakterií. To nabíralo takových obrátek. Teď jsem říkala, že to ještě vyšperkuju. Já tam jako postava mám samozřejmě vymyšlenou roušku, jo. No tak já tam teď přijdu i se štítem. Já už to teď jako vyšperkuju. Karin se nás omlouvám se, Karin se nás tady ptá, jestli můžete ještě jednou zopakovat název hry, předpokládám, že myslí tu o té francouzské kavárně. Čas pod psa. Já bych k tomu přidal, když jsme tady takhle... Teď se to jmenuje Komorní divadlo Kalich, ale pořád to ještě najdete pod divadlo Rytířská, tam se jenom změnila forma jako pro ně technicky. Takže to jakoby spadá jako malá scéna Kalichu, ale pořád jsme v Rytířské ulici, takže tohleto divadlo je to pořád stejné, je to Čas pod psa. No je to určitě na stránkách nebo na mém Instagramu, tak někde. A napadá vás nějaká třeba případná replika z té hry, kterou byste nás tady obohatila jako něco, co úplně sedí, že třeba už jste tu jako 20. hodinu v té kavárně, že jo, a
Zdenku, já jsem 2,5 měsíce nehrála. Rozumím. Já na vás tahám samý takovýhle ošklivosti, ale já bych vám k tomu zamlel. Ale to nevadí, já to nebudu zvedat, počkejte. Máme tátu na návštěvě nebo synka, já to nechám vyzvonit, abych se neodpojila. No, já budu přemýšlet a když si v průběhu na něco vzpomenu, tak vám to řeknu. Tak nám nějakou nozofobii předvedete. Nozofobie z druhé hry, mě by zajímalo, já se totiž těším, že k tomu tady zamelu mlínkem. Takže si tady uděláme vyloženě kavárenskou atmosféru a že třeba přenesu ten zážitek té vůně kávy až ke všem ostatním hostům. Možná bychom mohli připomenout. Mě totiž volali, tak jsem vás hůř slyšela. Mě tady zvonil telefon z kavárně. V té naší kavárně my je odebíráme. Pojď, Petře. Zdeňku, vydrží. Já vás teď hrozně špatně slyším, ale dá se s tím něco udělat? Slyšíte mě dobře, Terezo? Málo vás slyším. Jo. A jako zmizelo by to trošku, to... jako z dálky jste možná... hrozně. Někam jste mi utek do jiný kavárny. Možná nám zase, no já už totiž Tereze volal tatínek už jednou, tak možná... jestli má něco důležitého, Terezo, tak když se pak připojíte znovu. Ne, nemám. Dobře. Jenom jde o to, že vás neslyším, mám se znovu připojit radši. A Zdeňka slyšíte dobře? Zdeňku, já vás slyším všechny hrozně v dálce. Jo, no tak to asi bude zase nějaké... Tak já se tu připojím. Defaultní nastavení toho telefonu. Tak, dobře, tak já se odpojím a znovu se připojím. Super. Jo, okay. Děkujem, Terezo. Tak já taky děkuju. Tak jo, a teď je prostor pro naše hosty. Tak jo. Já se, Petře, zeptám, když teda si ta naše technická podpora, kolik tu máme hostů v té kavárně? Přece jenom máme... je to tma, daleko nedohlídnem. Živě máme 21 hostů. Zaregistrovaných máme 29 a 21, 22, různě se to mění. A máme další dvě otázky. A ty jsou přímo na Terezu nebo na nás? A jedna je na Terezu. Ano. Jedna je na Terezu a jednu zrovna teďka kvůli nějakému technickému problému nemůžu najít. Aha. Ale je od Šárky a hned jak ji najdu, tak ji vytáhnu. Ale pak tu má otázku Katka a je vlastně týká se Stardance. Zdeňku, ty něco chceš říct? Šárka se ptala na koronakrizi a jestli tak. Tereza našla něco užitečného na koronakrizi a jestli z ní něco vytěžila. Super, je to tak to za chvíli vytáhnem. Jo, super. A já se tady jdu teďka povinovat Tereza, abych ji tady mohl zpátky pozvat, tak jestli Charlotte, Zdeňku si to zase můžete převzít a až se Tereza připojí, tak nám skočí do řeči. Určitě. Mm-hmm. Tak já využiju příležitosti, tady zodpovím jeden chat pro mě, tady mě zdraví Lenka s naší dcerou Alžbětkou, téměř 3měsíční vedle z obýváku, takže taky zdravím. Ano, já zdravím. Tak, Tereza, slyšíme se? No, jo, slyšíme, tak doufám, že nebude nikdo zase volat. No, to je... Pohodě, už máme to nacvičený, nebojte, já vás tady vždycky pozvu. Slyšíte nás teďka dobře? Slyším. Super. A dokonce jsem zaslechla, že máme 21 lidí připojených prý. 22 s váma. 22, to je krásný. Tak jo, tak Charlotte, Zdeňku, můžeme jít na ty otázky? Určitě. Máme na vás jednu otázku na Stardance a jednu na koronakrizi. Tak si, Terezo, vyberte, kterou první. Tak první Stardance. Tak jo. Tak já vám to přečtu, Charlotte a Zdeňku. A krásný odpověd. Večer. Jo. Asi jo. Můžete, asi je to na Stardance, tak Charlotte můžete taky, ale asi na Terezu předpokládám. A Katka se ptá, krásný večer. Když jste mluvila o moderaci, Terezo, umíme si představit, že moderujete Stardance s někým jiným než s Markem Ebenem? Pardon, umíte si představit? Myslím, že budu mluvit za většinu diváků, když řeknu, že si bez vašeho dua už Stardance nemůžeme představit. Moc děkuji. Tak, Terezo, máte slovo. Tak já samozřejmě taky moc děkuji za hezká slova za nás oba s Markem.
Samozřejmě, že je možné, že v životě i přijde moment, kdy si budeme představovat Stardance s někým jiným, i ho třeba s někým jiným uvidíme, to je přirozeně a život a tak dále, ale tak zatím je milé, že pokaždé jste nás by měli chuť vidět a televize měla chuť nám tu práci dát, já si toho moc vážím, to je opravdu hezký projekt, je to kvalitní projekt a mám opravdu pocit, že to je něco, co dokonce víc a víc opravdu lidi spojuje, což je, se ukazuje velmi vzácné, protože je dost věcí, co lidi rozděluje, tak tohle je hrozně hezký cítit na ten podzim, že je nějaký styčný bod pro všechny. Samozřejmě, že mám spoustu skvělých kolegů, moderátorů, nebo herců, moderátorů, herce, moderátorů, se kterými tu a tam se potkávám na akcích a je to s nimi báječné. Takže aby moje odpověď nevyzněla, že třeba nejsou kolegové, se kterými by se dobře nepracovalo. Určitě ano, ale jsou to třeba jiné projekty a je hrozně důležitý, na jaké akci se potkáváte, jestli se pro tu akci hodíte nějak jako tou energií k sobě i pro tu akci. A myslím si, že právě pro Stardance si já sama neumím představit jiného partnera než Marka, nejen proto, že to takhle je nastavené od začátku, ale myslím si, že ten projekt a to všechno se tak souznělo dohromady právě přes osobnost Marka, který vlastně inspiroval tady tím, nebo dal ten tip, aby mi volali, to znamená asi pravděpodobně před těmi 13 lety, 14 lety skoro, vlastně cítil třeba nějakou podobnost lidskou napojení, určitý druh něčeho podobného v člověku, abychom se do toho pořadu hodili, to je všecko hrozně důležitý. Takže si neumím představit kohokoliv jiného, navíc jsme na sebe opravdu zvyklí, propojení, napadá vás, já tuším, co třeba řekne, nebo poznám, že dohovořil, nebo poznám třeba výjimečně se to stane, když by třeba jako zapomněl něco, nebo on, nebo já, když něco, my to opravdu poznáme, je to druh partnerství, je to skutečně to, co znáte ze života, z přátelství, prostě a to vzniká strašnou dobu, to není za 5 minut. To znamená, máme za sebou tak dlouhou cestu, že by byla škoda jí pro ten projekt opustit, když už k tomu napojení došlo. Takže pokud by vlastně to jeden z nás nedělal, tak by to asi nedělal ten druhý pro tento projekt samozřejmě. Protože to navázání je obrovský. Takže až k tomu jednou dojde, tak určitě zase tam bude taky někdo šikovnej a jiný a tak. Ale pokud nám mají volat, tak pak je fajn, že jsme tam spolu, protože je to prostě vzácná souhra vlastně dvou lidí. Každý trošku jiného temperamentu a přesto myslím, že obrovsky jako si rozumíme lidsky a v hodnotách věcí a v tom, jak vidíme tu profesi, jak se na ní připravujeme, jakým způsobem o ní přemýšlíme a to je strašně důležité. Super, děkujeme a těšíme se na Stardance. A Zdeňku, já jsem na chvilku vypl Charlotku, protože se jí něco odíralo asi o mikrofon, tak jsem ji na chvilku vypl, aby si poposunula telefon, pak ji připojíme za chvilku. A Zdeňku, chceš teda se zeptat Terezy na vlastně tu další otázku, kterou teda víš od Šárky? Šárka se ptá. Ano. Zdeňku, chceš, nebo... No, nacházíte v tomto období koronaviru něco, co byste si třeba pro sebe... co byste si neuvědomila? Tak, to je ta otázka. Takhle, zatím úplně ne něco, co bych si do té doby neuvědomila. To, ne, že bych byla tak uvědomila, ale, to ne, ale určitě není nic, co bych si úplně do té doby neuvědomovala nebo nepřipustila, ale některé věci, které jsem si uvědomovala, ale jakoby nešly udělat, tak jsem si je mohla vyzkoušet na vlastní kůži, určitý jako zastavení, zabrždění, moje velká touha potom jako moci být víc doma třeba, tak vlastně, a to není, že bych neměla ráda svoji práci, ale prostě některé věci nejdou zastavit, některé projekty prostě jsou, prolínají se a někdy jsem jako toužila potom moci jako být víc doma třeba s Tondou, s mužem, teď s Pejskem, a najednou, a věděla jsem, co bych dělala, nebo jak bych to prožívala, ale nemohla jsem to prostě udělat technicky, nebo ne v té šíři, v té intenzitě, a najednou prostě jsem to udělat musela, prostě jinak to nešlo, a bylo to nádherný si to vyzkoušet, a naštěstí právě jsem si potvrdila, že to je strašně krásný, a strašně si toho času vážím, teď bez ohledu na to samozřejmě, co na tom všem bylo negativní a ne třeba dobré pro lidi, kteří byli nemocní a tak dále, to pominíme, to samozřejmě. Ale v tomto směru, jako na každé věci je vždycky i přínos, tak to prostě je.
život to tak přináší, že si můžete vybrat dobrou věc z toho, co se děje, když chcete. A takže já jsem díky bohu, že jsme zdraví a v pořádku, tak jsem si mohla vybrat strašně moc dobrých věcí, vyzkoušet, dotknout se věcí, kterých jsem se dotknout nemohla. To je i to zpřítomnění, to je i ten čas na detail vlastně. Najednou jako čas vnímáte jinak. Opravdu nemusíte ty věci odbavovat, spěchat, nevalej se na vás, nezasypávaj vás. Jakkoliv vlastně to třeba umíte řešit s elegancí a humorem a lehkostí, tak najednou se otevře úplně nový prostor pro vás a pro vaše blízké. A myslím, že to je překrásný, já si toho strašně vážím, že se to stalo. A doufám, že dokážu jako z toho něco přenést dál. Pokouším se o to určitě. Pokusím se o to. No, a dokázala jste se do toho vpravit jakoby hned, když to nastalo. Vy jste říkala, že jste zkoušeli tu, že jste měli před generálkou, kde jste hrála tu nozofobičku. Jaký to byl pocit, když se vlastně najednou ukázalo, že hra nebude? Předpokládám, že jste byla nějak nastavená, nastartovaná, připravená na výkon a najednou se to vlastně všechno zaseklo. Jak dlouho vám třeba trvalo, než jste se jako převedla do tohohle skvělého režimu, o kterém jste před chvilkou mluvila? Přišlo to hned? Nebo jste měla pocit, že jste za školou chvíli? Ne. Jako vlastně samozřejmě tam bylo několik emocí naraz a popisujete je zde úplně přesně. Samozřejmě, že tam je jako nečekanost. To bylo pro všechny nečekané. A protože se nikdy nestalo, aby ty věci nešly aspoň trochu, jako nestalo se nikdy, aby bylo ze dne na den stop time, prostě všeho. To jsme, myslím, teda nikdo nezažili, já třeba ne, tedy v takovéto jako záležitosti. Takže vlastně, já si s váma asi jen dojdu pro nabíječku, ale ještě je čas, asi jdu pro nabíječku, až to odpovím. Nahoru se vybíjí mobil. To ještě ale stihnu. Takže opravdu jste jako kůň ve výběhu, normálně prostě řechtáte ve výběhu, kopyta dělají a teď vám jako tu bránu neotevřou, no tak to i tomu koni trvá, i vám to trvá, řeknete, aha, já asi nepoběžím prostě a musím vycouvat a do někam úplně jinam, ale na druhou stranu, myslím si, že je pro organismus obecně dobrý trošku, jako ty nečekané věci jsou dobrý, protože vás opravdu právě zpozornějí a vy se můžete jako líp vnímat a otvírají se vám nové možnosti. Takže já jsem v tomhle docela přizpůsobivá rychle. To zase v životě jsem zažila právě spoustu, v jiných oblastech jsem zažila spoustu nečekaností, které bych nepředpokládala, že se stanou. Takže vlastně si říkám, aha, tak se jako rozkoukám vlastně rychle. A do jistý míry to tělo už bylo tak jako v takovém zápřahu velikým, že to tělo uvítalo to uvolnění velmi rychle. Já jsem asi 2 dny jsem jako spala, jako okamžitě. Moje tělo prostě začalo spát, protože to potřebovalo. No a pak jsem se rychle rozkoukala, zjistila jsem, kolik toho potřebuju, kolik mě toho baví, kolik toho tady na mě doma čeká. Ta škola do toho přišla, jak najednou takových možností se vlastně otevřelo dalších, že rozhodně jsem měla co dělat a tak dále, takže to šlo rychle. Ale samozřejmě, že ten první pocit byl šok, jako my nebudeme hrát pro lidi, ona nebude premiéra. To je opravdu zvláštní pro herce, je to samozřejmě marginální. Vůbec to není jako... Fakt se nic neděje, když není premiéra, jo, jako nestojí na tom život. Ale je to zvláštní, protože vy s tím prostě běžně počítáte, je to tečka každé vaší práce a najednou ta tečka nepřijde, no, takže si jako na to musíte zvyknout, přizpůsobit, ale není to nic, z čeho byste nemohli spíš vlastně těžit do příště. Já totiž myslím, že naše profese je dobrá v tom, že vy všechny tyhle věmy potřebujete pro to herectví. A tím jste vlastně lepší v té profesi, když vlastně umíte čerpat z těch nečekaných zdrojů a věcí. Takže já věřím, že nás to jenom obohatí. Ale pochopitelně bude fajn, když to divadlo bude zase existovat. Já si prostě myslím, že je důležitý pro život. Zdeňku, mohl bych teďka tě na chvíli vypnout a pozveme Gabku Drastichovou, ředitelku Světlušky, tam má taky nějakou otázku, tak to trošku oživíme, no, a já tě pak zase vezmu. Jo, a ještě tady máme krásný dotaz od Veroniky Petrášové, tak to taky vytáhnem. Tak jo, tak Terezo, vy jdete asi pro nabíječku, předpokládám. Ano, já už mám nabíječku, a jdu dolů, všecko v pořádku. Tak jo, tak pozveme Gabku. To se stane za pár vteřin a zapneme mikrofon Charlotte, protože tam byly nějaký zvuky, už si to opravila. Charlotte, slyšíš nás? Ano. Super, teď zníš jako z nahrávacího studia. A
Tak, připojíme Gabku za chvilku a Charlotte, já ti pak přečtu otázku z Veroniky Petrášové. Tak, Gabko, chceš tady. No tak, moc krát děkuju za pozvání, Petře, do dnešní kavárny pod mě online. Já mám kávu taky navařenou a byla jsem ve velkém očekávání, jak ten dnešek proběhne. Takže děkuju moc krát, že se to všechno děje, protože pro nás je to velký krok do nového světa, tím myslím pro celou světlušku, protože jsme během jednoho měsíce přesunuli všechno to, co děláme v ulicích měst po celém Česku, tak jsme přesunuli do toho bezbřehého prostoru internetu a teď se budeme jenom těšit z toho, jak se to bude všechno dařit. A tam směřuje i moje otázka na vás, Terezo. A já vás v poslední době sleduju nejen ve Stardance, ale sleduju vás i v tom online prostoru. Instagramu. A tak jsem se vás chtěla zeptat, co vám ten online svět vlastně vzal, co vás na tom baví, z čeho máte respekt, jak se vám v něm žije? To je moc hezká otázka. Já vás jednak zdravím, že vás vidím, zdravuju vás a ráda vás vidím od naší zkoušky páteční. Budu upřímná, to jinak ani nejde přes rty. Mám to z nezbytnosti profesní, protože koukám kolem sebe, poměrně pozdě jsem si ty věci založila, nebo dokonce Facebook mi pomohla jedna slečna, to jsem ani, jako, vlastně, ani nechtěla. Ona říkala, že by to bylo dobrý, kdybych to měla, jako fanoušek to byl můj Renatka a udělala to pro mě, pak mi to předala, takže jsem to jako pochopila, naučila jsem se to, až vlastně před nějakými 2 lety teda mě řeklo tolik lidí z okolí, že ten Instagram by bylo dobré, abych měla aspoň profesně, protože už opravdu začal být součástí smluv třeba, nebo divadlo prosí, abych něco řekla, nebo opravdu ve smlouvě je několikrát něco, dejte na Instagram, takže jsem pochopila, že to tak je a vnímám to jako prostě profesní součást soudobého života. Vlastně rozhodně mě to třeba baví to tam dávat, jako mě jako v tomhle směru, já jsem celá tvořivá, jako v tom, že mě baví, jak to natočím, co tam napíšu. A ráda si povídám s lidmi, je to můj způsob komunikace nebo nástěnky, ale to, co jsem uváděla, mám-li být upřímná, já si nemyslím, že to je a že to kdy bude zdravý a dobrý svět. Je to nezbytný svět, ale myslím si, že kdyby někdy zmizel, kdyby to byla moudrost, že se nic v této planetě nestane a že se nic nestane lidem, protože myslím si, že přes svá drobná pozitiva, znamená, že jsem třeba jednou opravdu našla svoji přítelkyni francouzskou díky Facebooku, já bych ji fakt jinak nenašla. Tomu nemůžu upřít, tomu Facebooku, že mi našel moji přítelkyni, ale to je jediná věc za x let, co ho mám. A jinak vlastně si myslím, že pokud někdo chce cestu k sobě, k druhým, tak stejně musí přijít do divadla, do kavárny. Potřebujete živý kontakt, mluvíme o tom vlastně od začátku. Prostě nemůžeme si vymazat, člověk potřebuje živý kontakt s druhým člověkem pro svůj vývoj, pro svůj růst, pro to, aby se cítil šťastný. Prostě taky nesplodíme děti přes mobil. A nepohladíte se. A to platí i pro ty menší vazby. A naopak se strašně otevřel prostor. Já jsem na to zvykla vlastně, ale nepřestane mě to překvapovat na hrubost, na agresivitu, protože je to anonymní, když tam je dobře už nějaká ikonka, fotka, ale můžou to být falešné profily. Prostě neověříte to. A hlavně ten člověk nestojí proti vám, neříká vám to do očí, to se sakra těžko říkají. I velké pravdy musíte říkat najednou úplně jinak, když to máte říct do očí. I třeba opravdovému nepříteli je to prostě jiný, než jako to, co to vlastně spustilo v lidech. A myslím si, my jsme se o tom bavili i s mnoha mými hosty, to už jsou pak věci i právní. Vlastně se to dostává do roviny jako opravdu vlastně jako právního světa, ale nikdo si to vlastně neuvědomuje, ale tu zlobu, kterou to v těch lidech vlastně rozvíjí, plodí, rozklíčí vlastně a zaseje semena, já myslím, že to je strašně nebezpečný. Právě protože to vypadá, že jsem to jenom napsal a jenom tamhle a můžu to vypnout, ono to vypadá jako by nic. A já si tím, že pracuju celý život se slovem, já si prostě myslím, že slovo je strašně velká věc, může to být zbraň, může to být záchrana. Za každým slovem je obrovský svět toho pojmu, jeho energie, jeho všeho, co znamená.
Myslím si, že prostě se s ním nedá takhle hýřit a vyhazovat a plácat prostě kamkoliv, čímkoliv, kdykoliv. Myslím, že je strašně podstatný, co vypouštíme z úst a měli bychom se nad tím zamýšlet, nebo se za tím stát, a nebo s tím být spojený. Ať už gestem, nebo hlasem, tónem, o čem mluvíme. A myslím, že tohle všecko ten Instagram i Facebook vlastně popírá. A co je horší, samozřejmě, že se to prostě pak už lidi ani neuvědomí. Pak tohle vypadá jako nějaký zbytečný kritizování, že o nic nejde. A já si myslím, že jde o hodně a myslím, že je to v tomhle hrozně nebezpečné. Tak v tomhle sdílíme Terezu názor. Mám z toho i jako kvůli dětem, který se učím jako kultivovat té komunikaci na online prostoru, tak z toho mám jako velký respekt. No ono to totiž třeba i zkracuje, říkáte to velmi přesně, už třeba i když zůstaneme u hezké komunikace, to zkratkování, zkracování, ono to časem totiž jako ubere na hloubce. Mozek je jako schopný rozlišit víc slov, víc pojmů. A to není jako ta bohatá slovní zásoba, to není frajeřina. To je vaše bohatost vlastně. A i pro vás osobně, jako o tom nemusí nikdo vědět. A to všecko to vlastně bere. Takže to vlastně strašně spovrchňuje jako myšlení člověka a duševní život člověka. No a tím pádem se nemůžou cítit úplně dobře, ty lidi, já vlastně nevědí proč, ale to se strašně těžko jakoby takhle vysvětluje a já nechci, aby to znělo jako moralisticky nebo mentorsky vůbec. Mně to je vlastně jako hrozně líto, že to ten svět tak plošně nabízí, ale věřím, že to vidíte, spousta lidí cítí. Asi by se na to neptali a nepovídali bychom si o tom, kdybychom to necítili. Takže věřím, že kdo chce, tak si ten svůj prostor bohatého života najde vlastně. No, děkuji. Já vám do toho skočím. Jo, Gabko? Já jsem chtěla to téma odlehčit, protože jsme se dostali opravdu k hlubokému tématu toho online světa, který by, myslím si, vydalo na celou kavárnu. Ale ty si nám, Petře, připomínal, že tady máme úplně skvělý dotaz ze života. A já bych ráda využila té příležitosti, že tady dneska máme i Zdenka a Charlotu, na které snad se na mě nebudou zlobit, ale prozradím na ně, že oba žijí v manželství, skoro manželství, s partnerem, který není zrakově postižený. A ta otázka, kterou jsme tady teď měli od slečiny nebo paní Veroniky, směřuje k tomu, jestli vy, Terezo, byste si dokázala představit takový vztah, který byste měla s člověkem, který je zrakově postižený. Ano, ano. Já musím říct, že pro mě jako vlastně neexistuje jiný handicap, než má někdo poškozenou duši. Jako to pokládám za velký handicap, třeba charakterovou vadu pokládám za velký handicap, nic ostatního za handicap nepokládám. To je krásný. Charlotte, a já bych možná navázala i tebou, jak ty vnímáš své žití ve vztahu, kdy tvůj manžel, báječný muž, měla jsem tu to štěstí ho poznat, je vidící. Gabko, ještě jenom než pustíme Charlotku ke slovu, já, jestli to dovolíš, tak zase pustím Zdeňka. Určitě, a já se odhlučím. Ještě mi, Gabi, prosím tě, zopakuj tu otázku, teď já mě z ní úplně vyhodil. Ta otázka zněla, Charlotte, jestli ty by si dokázala taky pak pozdílet svoji zkušenost vlastně z partnerského života, kdy tvůj manžel je vidící. Protože na Terezu ta otázka směřovala, ta zněla, jestli si dovede představit svůj život s partnerem, který by byl nevědomý. Dobře. Tak jo. Tak já si s váma pro teď loučím. Otázka položena. No, my s tebou taky děkujeme. Tak, Charlotte. Tak, a než se nám Zdenda chytne, já si myslím, že každé partnerství je o kompromisech, o velkých kompromisech, o velké toleranci z obou stran. A co se týče toho vidícího manžela, tam je strašně znát, pokud ten dotyčný opravdu chce nějakým způsobem pracovat s tím, že ta jeho partnerka nebo ten jeho partner nevidí. To se týká i třeba různého uspořádání domácnosti nebo třeba i různých doprovodů na výlet a takových věcí. Protože já třeba z vlastní zkušenosti, se zkušenosti se svými rodiči, vím, že to, že s vámi někdo žije 25 let ve stejné domácnosti nebo s vámi má nějaký příbuzenský vztah, vůbec neznamená, že ví přesně, co vy potřebujete. Já jsem třeba se svým manželem po 2 měsících šla zdolávat drábské světničky, což je prostě lezení po skalách.
A nedovedu si to třeba představit, že bych to dělala s našima, že bych takhle doskal šla s tátou, protože vím, že by mi ten doprovod nezajistil tak komfortně jako on. Takže to je asi takové to moje krátké, velmi krátké sdílení. Zdeňku, jestli chceš taky přispět. Pochval Lenku, když sedí v obejváku. No, Lenka sedí vedle, takže já se musím vyjadřovat velmi, velmi obezřetně. Od nás obýváku to není tak daleko. Jediný, co mě může zachránit, je naše téměř tříměsíční dcera, o kterou teď zřejmě pečuje. Nic neslyším, takže pečuje asi dobře. Charlotte říkala, že ten vztah je o kompromisu, to určitě, a já bych možná ještě dodal takovou jako banalitu, že je to hlavně o lásce, takže nemyslím si, nebo asi bych řekl, že to nebylo to hlavní kritérium, proč jsme se dali dohromady, což se může zdát jako jasná věc a možná to ani není potřeba zmiňovat, ale často třeba jsem zaregistroval, jak ty rodiče těch nevidomých, ať už kluků nebo holek, tak si jako často tak tajně přejou, aby hlavně měl nebo měla někoho vidícího. A mě to teda, musím říct, někdy až trošku štvalo, že když jsem jako doma představoval nebo mluvil o nějaký slečně, tak jsem úplně cítil tu otázku jako a co a vidí? A všechno ostatní bylo až daleko zatím, tak to mě vždycky až trošičku jako mrzelo. Takže z toho trošku vyvozuju, že důležitý je, jak si ty lidi rozumějí a co sdílejí a ten zrak, jako nebudeme si zastírat, že je to určitě jako v mnohem praktičtější, když ten jeden z těch partnerů vidí, ale určitě to není podmínka nebo není to nějak známka nějakého kvalitnějšího vztahu nebo kvalitnějšího života, to bych asi řekl takhle. To říkáte nádherně, strašně, strašně hezký poslouchat tu vaši zkušenost, vás obou. Tak já myslím, že se to moc neliší od toho, co potřebuje vidící partner od vidící partnerky, takže... Ano. No právě, na to mě se zase ukazuje, jak právě jsou podstatně jiný věci, než tohle. No. Prostě je to v tom obsahu vždycky. No. A nedávno jsem přemýšlel, jak je vlastně docela teďka tomu nahrává ta doba, toho vyrovnávání těch genderů, když to tak řeknu, že vlastně už nejsou, nebo společensky se tak nevnímají takový rozdíl mezi tím, jako co dělá chlap a co dělá ženská, že to vlastně hodně nahrává, že není prostě, že bych se nějak trápil, že Lenka řídí auto a ne, a já ho neřídím a já třeba, nevím, plácnu, meju nádobí, že prostě každý dělá to, co zrovna jako je potřeba. A... No, co mu jde, co ho baví, že jo, co učilo je prostě... Přesně tak, naplně. Což teda no. Zrovna o tom nádobí úplně říct nemůžu, že by mě to extra bavilo. Ale... Někdy je to znouzecnost, že jo, jakože teda něco se najde. Ale budeš jen vrátendo. A přitom my to máme podobně, já taky u nás řídím a můj muž neřídí. A bylo kolem toho strašný halo, samozřejmě teda z primitivních vod bulváru, pochopitelně, jakože úplně, vidíte, genderová doba, no úplně byli úplně vyřízený. Jako co to je za rodinu, že jako jeho samozřejmě chudáka hanili. Ale prostě já třeba jsem tak šťastná, že můžu řídit. Já jsem byla tak ráda, když mi řekl, když jsme se seznámili, že nemá řidičák, že já vášnivě ráda řídím. Prostě a já jsem si přála, aby neměl řidičák, aby mi do toho nemluvil a nehantal. A on je zase šťastný, že řídím já a vidím, že se cítí bezpečně a dělá spoustu jiných činností naprosto jako úžasně a naopak se chápe jiných věcí, který zase mě by tolik třeba buď nešly, nebo bych je dělala jenom, protože se mají, ale prostě on je dělá hrozně rád. A mně tohle přijde úplně ideální a vůbec nechápu, jak to může někdo jako řešit za problém. A není to u nás jako očima, jestli to lze, nelze. Prostě to tak je. To je nádhera. No. Zdeňku, promiň, jenom jsem se chtěl zeptat, protože máme 18.55, a slíbili jsme, že to bude do 18.55 a tak bych dal dvě, tak máme na výběr 2-3 minuty na rozloučení se, nebo 5 minut a akorát
Máme tu dotaz ještě od Romany, která je, myslím, Šarlotko taky nevědomí a píše, že je to krásné téma a že škoda, že se nemůže taky připojit. Tak možná, já nevím, Terezu, jak spěcháte, jestli chcete ještě dát, jestli chceme ještě to prodloužit. Tak já to... můžu, až řekněte si vy, já tady mám potom pejska, který bude potřebovat čůrat za chvíli, ale to je dobrý. Tak se pojďme domluvit, že necháme Romču jenom říct svůj názor a pak to uzavřem. Mně se vám hrozně dobře, takže jako opravdu klidně, žádný limit, on zatím leží a nekvíčí, tak super. Tak Romčo, my tě zkusíme pozvat, samozřejmě si to nemusí povést, ale zkusíme to. Tak Zdeňku, můžu tě na chvíli zase odstranit? Jasně, počítal jsem, že to padne na mě. Kdybychom se už neslyšeli, moc děkuju, a že tady s náma Tereza byla, ale třeba se ještě mi podaří se připojit. No, každý, Zdeňku, taky bych se ráda ještě rozloučila, ale zatím mávám, kdyby určitě, náhodou. Určitě, na rozloučení dám možnost, nebojte. Tak zkusíme Romču a Tereza, slibuju, že to bude 5-6 minut. Ale jsme moc rádi, že vám tu s náma hezky. Romčo, nevím, jak se to povede. A výborně, slyšíme tě. Máme tě. Sláva. Romčo, jenom to prosím zkus udělat stručné. Ježiš, ale já jsem vůbec jako nechtěla... My jsme chtěli. Nějak to moc komentovat, protože... My tady tak jako to s Verčou posloucháme, co vlastně Verča se ptala na tu otázku život s handicapem, protože vlastně nás to dneska tak jako bavilo, že jo, protože já jsem jedna z těch tam od vás, jo, a vlastně my žijeme spolu s Brunkou a proto vlastně Verča se na ten handicap ptala, protože v podstatě takový to, co řekla teďka krásně Charlotte, takový to, že v podstatě že najednou třeba s manželem zdolala tam ty různý lezení a tak, tak v podstatě přesně jsem jenom chtěla říct, že o tom to je, že v podstatě pokud má člověk vedle sebe toho svého blízkého člověka, partner, partnerka, je to Bůh nebo Zden Dalenku, že jo, že je to prostě strašně fajn, že je to o těch kompromisech a komunikaci a jenom jsme chtěli říct, že to bylo hrozně hezký a vlastně vůbec už nic víc a celý. Děkujeme. Super. Tak Romče, děkujeme. Děkujeme, Romko. Mějte se krásně. Ahoj. Tak jo. Tak pozveme Zdendu, abychom se mohli rozloučit. Charlotte, zatím, Teres, můžete se zatím rozlučovat, já pozvu asi... Jak nás tady krásně organizuje. Každý. No, snažím se, abychom nepřetekali do basketbalu. Ale... Rozumím. Mě to nevadí, já jsem ho dala tady na dvoreček, takže úplně dobrý. Já se zase rozlučovat, až tam bude Zdeněk, že jo? Jo, takhle. To bude, nebojte. Tak jo, tak posledních 5 minut asi si dáme nějak už volně a, Zdeňku, a je to zcela na vás. Je to zcela na vás teda. No tak mě vlastně je líto, že to končí. Mně to je to fakt nám líto. Taky. Bylo to strašně jako hezký, jo? To bylo moc hezký hlavně, zážitek ve všem všudy. Hlavně ta kavárna většinou trvá 12 hodin, máme otevřenou, tak jsme v první 12. vlastně, takže... Ale můžeme se domluvit, až to všecko pustí, až ta kavárna bude, tak třeba tady přes Petra, co mají na mě kontakt, tak dejte mi vědět, až tam někdy budete tady v pražské kavárně teda. To zní blbě, v pražské kavárně, to se taky už nesmí říkat, že jo. Tak... Určitě dáme. Tak až budete tady v Praze mít kavárnu, tak mi dejte vědět a já bych za vámi přišla, ať si podáme ruku. To budeme moc rádi. Charlotte. Mm-hmm. Charlotte, já si myslím, že, ale teď nechci mluvit za Gabku a myslím si, že se to chystá v srpnu, že Terezo, no, že tak mi možná... Tak dejte vědět, kde budete. Určitě, no. určitě. A já přijdu se Sidem a přijdu za váma na kafe, ať se vidíme, opravdu to prostě bylo krásné setkání a jak všem, co jsou ještě připojení, tak strašně děkuji za hezký otázky, za zájem, a za to, že tady s námi byli, to byl to moc hezký čas, tak... My jsme moc rádi, že jste si k našemu stolečku přišla přisednout. No, tak moc děkujeme. Na tu repliku z toho divadla, budete muset nějak přijít do divadla, já teď si fakt nevzpomenu. Ještě nám budete muset teda poslat vy potom, kdy vlastně hrajete, kdy to teda vypukne. Ano.
aby jsme se dostavili. Já vám to řeknu vstupnu. A to mi řekněte, Šarlotko, a Zdeňku, a chodíte do divadla? Moc když rádi. Jako úplně, že jo? Já shodou okolností musím říct, teda samozřejmě mám radši, co si budem povídat, nějakou komedii než balet. To mi asi rozumíte. Je to výhodnější. Ano, velmi výhodné. Ale shodou okolností do divadla chodíme moc rádi. A minulý rok dokonce právě třeba Světluška zprostředkovala komentované představení hry Lež. Mm-hmm. Tu nevím, jestli jste viděla někdy, nebo jestli neviděla. Je to vlastně o partnerském soužití a o různých peripetích, které se v těch vztazích můžou vyvinout. A tam bylo úžasné, že vlastně my jsme dostali sluchátka a měli jsme zprostředkované prostřednictvím toho audiokomentáře všechno, co se na tom jevišti děje. I třeba, že dolívají víno, protože samozřejmě vy spoustu věcí nám přiblížíte slovem, my třeba známe, že někam, nebo víme, slyšíme, že někam jdete, ale už nevím, co tam třeba děláte, jestli se na toho svého partnera mračíte, jestli na něj plazíte jazyk. To jsou věci, které nám uniknou. Jo? Ano. A v tu chvíli to bylo prostě nedocenitelný, musím říct, ten komentář. Já to věřím, to je úplně, jako by to přijde strašně, tohle to zajímavé všecko. A já myslím, že třeba zrovna ten čas pod psaby pro vás byl, on je hodně jako plastický v té řeči. Myslím si, že je opravdu dost sdělnej v těch replikách. Tím, že to je vlastně konverzační komedie, tak tam nebo jako hra, to není jenom komedie, ale na tom textu strašně záleží. A my jsme opravdu furt v té kavárně a jako, že jsme požili víc vína, to poznáte. A to myslím dobrým, to fakt není nějak nevhodný, je to moc hezký a velmi pochopitelný. A mě by hrozně potom zajímala i vaše reakce, vlastně, jak jste to vnímali. Mě by to i profesně vlastně strašně zajímalo. Mm-hmm. No, tak my rádi přijdem. Peťo, pozval jsi mi Zdeňka? Může se taky vyjádřit? Jo, Zdeněk se snaží připojit, snažíme se, ale nějak mu to nejde. Dobrá. Já jsem teďka chtěl, když tak přesně, Šarlotko, řekla si to krásně, Český rozhlas a vlastně Světluška dělá projekt Nevídomý fanoušek. Jedna věc je i to divadlo, ale i Charlotte, myslím si, že fotbal. Byli tam spoustu sportů, byli jsme na tenise, na velké pardubické, na všem možném. A je to super projekt, to je teďka nový Světlušky. Super, myslím si, že Zdeněk, snažíme se, ale myslím, že se to nepovede, takže budem brát asi, že se už rozloučil. A že se teda s ním uvidíte offline v kavárně. A asi to teda ukončíme. Moc krát děkujeme teda všem. A příští úterý, Charlotte, bude další kavárna, že? Ano, ale vůbec nevím, kdo na ní přijde. Takže svátka se dozvíte. Svátka Šulem. No vidíte, vy to víte líp než my, takže... tak ho moc pozdravujte ode mě, moc ho pozdravujte. Super. Budeme. Tak moc krát děkujeme a mějte všichni krásný den i zbylé dny v týdnu. Terezo, moc děkujeme, Charlotte, ahoj. My vás zdravíme i s pejskem tady Pejskem. Zdravíme, yeah. I pejsek zdraví. Pusinku vám posílá a moc děkujeme, bylo to krásný čas, děkuju a těším se na viděnou, doslova. Mějte se krásně.